5, 4, 3, 2, 1, 5. Norská móda. Film Poslední závod vzniká v extrémních podmínkách zde na hřebenech v Krkonoších a vydržet třeba 12 hodin stát v mraze a ve větru je dost náročné a my to zvládáme díky tomu, že náš milý partner Norská móda nás vybavil skvělým oblečením. Je tady se mnou Tomáš Uglaj z Norské módy. A proč tohle oblečení vlastně tak skvěle funguje? Je to vlastně přirozené, protože značky Bergans a Devolt jsou značky starší než 100 let. Jsou to norské značky a Norové se vlastně v outdooru pohybují. To znamená, to, co jsou pro nás extrémní podmínky, tak pro Nory jsou běžné podmínky, které se musí pohybovat každý den. It's very comfortable and very warm. So like even if it's here freezing temperatures, I can be with this sheep wool sweater and it's good. Prakticky jsou to vlněné svetry, které Devolt začal vyrábět v Nosem Olesundu už v roce 1860. A plno těch svetrů v nezměněné formě je vlastně v kolekci dodnes. To znamená, ten samý svetr, který tam byl v roce 1860, naleznete v kolekci i dnes a v roce 1913 v něm bez problémů norský závodník mohl jet. I feel so Norwegian. Konkrétně, co mají herci, tak je prádlo Devolt Expedition, který byl vyvinutý pro polárník, je to prádlo z merinovlny. A to prádlo přirozeně reguluje tělesnou teplotu. Takže vlastně i v minusových teplotech, minus 10, můžou z herci klidně závodit jenom v košilích a není jim zima díky té přirozené regulaci merinovlny. My máme herce, kteří často musí běžet jenom v košilích a právě, aby nám nezmrzli, když čekají na záběr, tak na ně dáváme červené péřové bundy Bergans. Jako larva bobrce Varušového. Ovšem, ve slavnostní červené. Tyhle péřové bundy tak jsou bundy, které používají polární výpravy a jsou to bundy, které vlastně se zastaví, aby opravdu v těch minusových mrazech, které se pohybují třeba kolem minus 30, tak mohly fungovat i nadále, nemrzly. Ahoj, mami! To oblečení, které funguje v Norsku na těch jejich náhorních planinách, tak perfektně funguje i tady v Krkonoších, v našich podmínkách, které se ale blíží k těm norským. A my jsme to vyzkoušeli v opravdu extrémních podmínkách a můžeme to potvrdit. No si přimrzlý nudla už všude. Ne? To nevadí, to je jenom problém. To nevadí. No, to vypadá hezky. Dobrý. Kolik práce super. Nám to dalo. Hej, to je fakt asi nejlepší natáčení na světě tady, je to fakt super. Hej, to je super natáčení, že Martino? Je to boží.